poslední přípravný zápas před novou sezonou šance ligy bude hodnotit i asistent trenéra Karel Nekvasil. Karele, vítězství 4-1, jaký to byl zápas dle tebe? No, já si myslím, že z naší strany ten zápas byl dobrý, takže s tím, že to byl náš poslední přípravný zápas a že jsme ho takhle zvládli a nebudu se bavit jenom o výsledku, ten není až tak důležitý, tak jsme celkem spokojení. Hráli jsme na 3 útoky, na 7 obránců a myslím si, že jsme ten zápas kontrolovali po celý čas. Možná nějaké výpadky tam drobný byly, ale když to vemu, první třetina za nás velice dobrá, pak v druhé třetině trošičku se to srovnávalo a třetí třetina jsme i rádi, že se to trošku vyhroutilo a hráči si zkusili i to, že každý střídání musí mít hlavu nahoře, aby ti hnedka někdo nenaložil, a to k tomu patří a určitě to v sezóně se vyskytne, takže za nás ten zápas dobrá příprava na první mistrák. Sezonu začínáme bez jednoho dne za 2 týdny. Lze očekávat ještě nějaké pohyby v kádru nebo je soupiska uzavřená? Tak pohyby v kádru. Každý den se o něčem bavíme, ale teď spíš čekáme na to, až se nám kluci uzdravějí, tady nějaký virovsky, nějaký rýmičky, tyhle, takže spíš teďka příchod nějaký neočekáváme, aby už jsme se dali dokupy a byli komplet na Vsetín. Díky moc. Já se zeptám ještě na přesilovky. Dneska vlastně všechny 4 góly z přesilovek. Je to, řekněme, nějaký náznak před sezónou? Pilovali jste je a takový jako krok k lepšímu po té přípravě a i jaru vlastně v playoff? No tak náznak. Náznak to není z jednoho prostého důvodu, že jsme hráli na 3 liny a vůbec jsme neskládali přesilovkový formace na dnešek, protože když jsme je složili, tak už pak nemá po přesilovce kdo jít na led. Samozřejmě je to super, nějaký náznak nám to, nebo něco nám to ukázalo, je pravda, že padly všechny góly, byly hezký, věnujeme se jim, ale tím, že nám teďka popadali nějaký kluci, tak dneska to bylo složený tak, jak byli při hře 5-5 a sedlo si to, no, takže doufejme, že nám to takhle bude fungovat i dál. Děkujeme. Taky děkuju.